Objevem roku 2019 se stala Lada Vondrová, tak jak vás potěšilo to ocenění? Potěšilo mě to hodně, ale byla jsem trošku naštvaná, byla jsem hrozně rozhořčená z toho, že tam musím jít dvakrát na to pódium, protože to fakt nemám ráda. Říkala jsem si, ty vogo, ještě objev, ne, ale samozřejmě je to velká čest a hodně jsem si to nakonec užila, ani to nebylo tak hrozný. Vy jste mi trochu ukradla druhou otázku, co jste říkala na to, že jste byla šestá v anketě Atlet roku. No, to bylo teda hodně velký překvapení. Já jsem teda myslela, že budu spíš v těch jako dolnějších pozicích, třeba na tom 8. a 9. místě. Takže ta šestá příčka mě hodně překvapila a samozřejmě hodně potěšila. Jak teď s nějakým tím odstupem se ohlížíte za celou tou sezónou? Určitě pozitivně, tak získala jsem svoji první medaili na nějaký mezinárodní akci. Postup do semifinále na mistrovství světa byl podle mě taky nadplán a musím říct, že jsem vydržela relativně zdravá, takže určitě super sezóna. Ten příští rok, halový světový šampionát, ten už znáte, pak olympiáda, mistrovství Evropy, tak jak to vidíte? Tak já se teď soustředím hlavně na tu halu. Myslím, že tam mám větší šance než venku přece jenom, takže teď mám před sebou hlavně to mistrovství světa v hale a pak se uvidí, no samozřejmě, jako každý máme cíl nominovat se na olympiádu, takže na tom budu makat a doufám, že se to povede. Moc děkuji a ještě jednou gratuluju. Děkuji.